další z Handmade Cold Steelu v krásné krabičce. Máme tady náhradní klips, což potěší. To by měli dávat skoro každý množí. Celou sadu šroubků, klips a podobně. Takže je to jeden z nejpoužitelnějších nožů z té série Handmade Cold Steel. Opravdu krásně se drží. Koulička na obranu tupou stranou. Předpokládám, že to slouží k úderu. Moc pěkný kousek. Funkční jako